Dobrý večer. Tak už to začalo. První přenosy ze 16. zimních olympijských her už máme za sebou. Další desítky hodin nás čekají. Pro Brankybory sekundy z dějiště her telefonuje Vladimír Drbohlav. Zahajovací ceremoniál 16. zimních olympijských her se určitě zapsal do paměti 35 tisíc diváků přítomných na speciálním stadionku v Albertville i odhadovaných 2 miliard lidí u televizních obrazovek na celé planetě. Po přivítání se zdůrazněním myšlenky Evropského společenství se ve slavnostním defilé představili zástupci 2200 olympioniků z 65 států 5 kontinentů. Vlajkonošem naší výpravy byl běžec Pavel Benz. Prezident Francouzské republiky François Mitterrand slavnostní formulí hry zahájil. Do poslední chvíle utajovali organizátoři posledního běžce štafety olympijského ohně. Nakonec se v této roli objevila legenda světového fotbalu Michel Platini. Olympijský oheň však zažehl s pomocí moderní techniky něco po 18. hodině 9letý Savoyan François Cyril Granier. Olympijský slib složila za sportovce krasobruslařka Suria Bonaliová. Ceremoniál uzavřel nápaditý kulturní program, v němž propojil choreograf Philippe de Kuffel tradici pořadatelského regionu s imaginativní vizí inspirovanou blížícím se přelomem tisíciletí. Už ve 13 hodin a 30 minut ale zahájili olympijský program hokejisté Kanady a Francie. Utkání sice nakonec favorit vyhrál, ale mnoho nechybělo, aby se hned na úvod zrodilo veliké překvapení. Kanada totiž porazila Francii jen 3-2, po třetinách 1-1, 2-0 a 0-1. Francouzi budou v pondělí příštím soupeřem našich hokejistů, kteří dnes zahájili olympijský turnaj utkáním s Norskem. Již v 5. minutě se mohli naši hokejisté radovat. Trochu kuriózní gol střelil za přispění norského brankáře Janecký. V 8. minutě zvýšil nejprve po hrbkově přihrávce Žemlička a hned v zápětí upravil Jelínek stav utkání na 3-0. Zápas byl prakticky rozhodnut. V 17. minutě pak při přesilovce naši dokonale rozložili soupeřovu obranu a Lubina doklepl do odkryté branky. Na začátku druhé třetiny zaznamenali Norové svůj jediný úspěch. Pro přihrávce Levdala skoroval Johansen. V polovině utkání ujel Petr Rosol a místo očekávané přihrávky přesně vystřelil. 5-1. O 3 minuty později našel Košičan Veselovský trenčínského Švehlu a ten dal náš 6. gól. Za další 2 minuty střílel Rosol a opět za přispění norského brankáře po druhé skoroval. 7-1. Naši s chutí útočili dál a stříleli další branky. Žemlička přihrával přesně Ťoupalovi a ten prostřelil brankáře. Ve 38. minutě dovršil Petr Rosol svůj dnešní hat-trick. Po přihrávce Langa vystřelil a Nor Andersen si strazil puk do vlastní branky. V poslední třetině jsme už šetřili síly na těžké utkání s domácími Francouzi a Schläger uzavřel stav utkání na konečných 10-1. Ve 20 hodin a 15 minut začalo zbývající dnešní utkání mezi Švýcarskem a Společenstvím nezávislých států. První třetinu vyhrálo Společenství 3-0, druhou stejným poměrem a teď už několik minut před koncem vede Společenství 7-0.